Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u bonusu Rivčeku tady na YouTube Saská Esport. Jako každý týden, tak vám i tento týden přinášíme vítěze a poražené z toho týdne minulého, z toho, co se dělo. Teďka samozřejmě se hraje MSI, a nebo se řeší přestupy. Takže tam i začnem, začnu já, začnu u vítězů, protože to mě správně upozornil, že do 100 Thieves tak přichází Kane, coach, který je známý způsobení jako coach například z týmu Liquid, kde působil 3 roky od roku 2017 do roku 2023. Měl i zajímavou herní kariéru, třeba na Jin Sword, na Jin Black Sword, ale je to kouč, který má velké renomé, prošel LCK, byl Afrika Freaks, Wandong Freaks, potom, potom Rebrandu, tak tam zůstal. A teď tedy přichází do 100 Thieves, takže je to kouč, který to může pozvednout. A hlavně tak se vrací Sunday na to plane, hráč tedy odcházel do EG společně s Freezem, ale jak se nám EG teďka rozpadli, tak se sam teda vrací do 100 Thieves. 100 Thieves tak samozřejmě budou mít ještě dost svých problémů k řešení, možná na marksman pozici, určitě na midlane pozici. Okay. double lift tak vypadá, že by měl zůstávat, ale co tak vím, tak midlane ještě není vůbec pořešena. Okay. Kvit už? Aha, OK. Kvít. Kvit už přichází, tak jo, tak midlane pozice v tom případě. Je pořešená, myslím, že Kvit je hráčem z akademek, ne? Je to hráč, který bude promotovat, že jo? Jo, z GNG, Challengers. Takže je to hráč, který má velký potenciál, 19 let, tohle midlanera. Teďka teda by měl přijít do 100 Thieves. Tak OK, v tom případě tak je to poměrně zajímavý. Ale zpráva, kterou já jsem ještě nezaznamenal. Každopádně Kvit, tak je hráčem, který to určitě může oživit. Ale myslím si, že i právě, že tam je Kane, že je korejský coach. Teďka přichází korejský talent a vrací se korejský už prověřený hráč právě Sunday. Tak to je za mě hodně zajímavý. Mm -hmm. jo, já se potom posunu od těch uh, přestupů k tomu MSI právě. A podívám se ještě do té play fáze, protože ta nám proběhla a staly se tam některé zajímavé věci, některé jsme očekávali víc, některé míň. A teď si vlastně můžu vybrat, jestli prvně poraženýho nebo vítěze, anebo je můžu takhle asi zmeržovat dohromady, protože je to jedna best of série, která má vítěze a poraženého a to je tým Gigabyte Marines, jako, nebo právě GAM eSports, dříve známý jako Gigabyte Marines, jako poražení a Rainbow Seven jako vítězové, protože Rainbow 7 a Latinská Amerika obecně nikdy nevyhrála best of trojku na mezinárodní sérii, nebo vlastně žádnou best of sérii, protože je úplně nehrají. No a na druhé straně GAM eSports, jakožto větnamský tým, který měl že zastoupení dvou týmů na posledním mistrovství světa, teďka obrovsky zklamal, prohrál tu sérii, nevypadali vůbec dobře, a na to, že byli poměrně dominantní ve svém regionu, tak se jednoznačně stávají poraženými. Mluvili jsme i o tom, jak se odebírají teďka ty místa tady těmhle menším regionům a právě i to může být velkým faktorem, proč oba týmy jsou tady vítězové a poražený. Protože možná díky tomu Latinská Amerika takhle utíká z toho místa, kde by se měl brát ten další spon. Mm -hmm. No, já půjdu, zůstanou u MSI a půjdu teda pro svůj poražený uh, tým. Bude to teďka s trochu jinýho soudku, protože my vlastně v tom aktuálním díle podcastu, který točíme potom, tak to budeme rozebírat dresy organizací na MSI a já ani jsem ty dresy nějak do jako nestudoval, ale právě když jsem viděl ten, nebo ten design, co mají byly byly gaming, tak ty dresy se mně prostě nelíbí. Jsou to, za prvé je to hrozně nevýrazný, jak jsou ty dresy úplně takhle komplet bílý, tak mně přijde, že to splývá a celý ten outfit mě jako nějak absolutně neoslovil a vypadá to hrozně, hrozně obyč, no. Nepřijde mě na to mít zajímavý, takže to je, to je moje L v rámci dresu na MSI. Ok, ale dobrý úvod do toho, do těch dresů. Uh já tady pak budu souhlasit asi no uvidíme. to uvidíte podcastu, pokud se na něj mrknete, jinak já teda půjdu po svém poraženém pro tento týden pro mě a poražení pro mě jsou medlance. My jsme se před chvilkou dokoukali na sérii proti T1. Tu pořádně rozebereme ještě podcastu, taky určitě. Ale já tady jenom takhle v rychlosti zmíním, že to je jako zatracený Elko. Uh, Mad Lions dostali obrovský reality prohráli na MSI na mezinárodní úrovni ještě k tomu třetí hru, bylo 500. Se, do 17. minuty, 16.50 měla ta třetí hra a to je jako, to je totálně nevýjedený, že jo? Já budu muset zapátrat, kdy naposledy se něco takového stalo, jestli třeba vůbec, to asi jo, ale spíš v tom ohledu, jestli se něco takového stalo evropské jedničce, že jo, protože to je prostě brutální, já chápu, že to bylo proti t proti Fakerovi, proti potence Gumoši Kerry a to je jako super, zase na druhou stranu, když vyrážíš reprezentovat Evropu jako evropská jednička, tak tohle by se teda zatraceně nemělo stát, za mě obrovská exploze, obrovská prohra, 0-3, ta byl pětka dohromady, tak já myslím, že trvala jako jenom lehou lince přes hodinu. A to je jenom díky té první hře, že jo? Což je prostě bet, Prostě zatraceně bet A jak říkám, my to rozebereme pořádně podcastu, ale tady musím uvést, že Medlán jsou za mě teda pořádnými pro herci a je důležitý, aby se z toho dali dokupy, aby proti G2 něco předvedli, aspoň takhle na MSI uhájili tu pozici Evropské jedničky na MSI a třeba ještě zapolovali z losers, ale tohle ho fakt bolelo. Jo, Filda už to teda spoukl, že jo? Zaraz, já to tak, vzal da? dva v jednom, je to tak. Dá. Jo, takže, je to tak. takže to je pohodička, nebo takový speedrun dneska. Takže já jdu rovnou na své vítěze, zase zůstávám u MSI a jsou to Golden Guardians, dvojka z LCS, která se ještě nehrála tu svou pětku 5 v Bracket Stage, ale už i ty samotné výkony, které Golden Guardians ukázali v těch plénech a to, že si hráli to svoje, bylo to moc uh, pěkný lolko a Golden Guardians krátka perali sympaticky a velice přesvědčivě, tak to si myslel že je něco, na co třeba nejsme úplně zvyklí u, u, pravidelně u celku s LCS, protože GG opravdu prosvištěli těma play a dokonce urvali i tu jednu hru proti byli, byli jasný, byl to comeback, tam si to byli, byli hodně zahodili, ale i tak ta série v tom aspoň byla zajímavá a sice si neprošel přes dvojku z Číny, ale ty ostatní týmy, to byla úplná brnkačka pro Golden Guardians a udělali na mě moc uh, fine dojem, takže líbí se mě, jak hraje dvojka z Ameriky, bo 5 a ten uh, souboj proti GDG. To bude samozřejmě trochu jiná liga a trochu větší víza pro GG, ale tak si myslím, že. Minimálně dvojka z Ameriky se zatím uh, může být pešná na to, jak hraje na té uh, mezinárodní stage. Mm -hmm. Jo, ale uh, já tady budu souhlasit, doufám, že budou pokračovat dál, že aspoň takhle ze západu budeme muset, nebo moc mít radost, že jo, budeme muset trošku pivotnout do Golden <laughs> Guardians příběhu. Já jsem do ní teda už pivotnul, já jim věřím, klukům. Myslím si, že ještě něco napíšu, že to bude fajn. Tak jo kamarádi, dneska to byl trošku rychlejší bonus, ale pokryli jsme úplně všechno. Ještě vás zveme jednou na náš hlavní kanál kde můžete slednout celý podcast. A budeme rádi, když podpoříte našeho partnera Saska Esports odběrem tady na kanál, lajkem na tohle video, třeba i komentářem, jak jste vítěz a poražené, viděli vy. A uvidíme se zase za týden, mějte se fajn.